Oprava mostu u aeroplánu v Rožnově měla být hotova na konci června, ale protáhne se. S takovou zprávou přišli přednedávnem zástupci Zlínského kraje, který má most v majetku. Městu se ale takové rozhodnutí nelíbilo. Na město na začátku června přišla žádost, která řešila prodloužení toho termínu zhruba o 3 týdny. S tím jsme se nestotožnili, protože jsme rozdíly v postupu prací oproti tomu, jak bylo projektováno, nezaznamenali, proto jsme na kraj jako na investora tlačili na to, aby dodržel termín. A to se podařilo. Nakonec bude cesta přes most otevřena k 1. červenci, i když s možnými omezeními. Rekonstrukce odhalila větší závady na mostu, než byly původně v projektu. To mělo prodloužit postup prací. Zástupci města proto s krajem jednali o tom, aby se celá akce nezdržovala. Protože začínají prázdniny a umíte si představit, jak ten dopravní chaos v Rožnově funguje, když máme frontu aut od knihovny až po aeroplán každé ráno. Jsem rád, že ten kraj skutečně zareagoval, že ta komunikace bude spravena vlastně od tělesa. Křižovatky u aeroplánu až 150 metrů ještě za most bude zaasfaltována. Podle dohody je kraj připraven po opravě převést most do majetku města. Proč chceme most a přilehlou Palacké ulici vzít do majetku města? Tak je to hlavně ze dvou důvodů, a to ten, že budeme mít majetek, o který se budeme starat, budeme ho mít přesně pod kontrolou a budeme si na něm moct v uvozovkách dělat prakticky, co chceme, s tím, že to má své výhody hlavně v údržbě, jak už zimní, tak letní. A v případě letních akcí, tak jak to bylo vidět teď o Velikonocích, tato plocha může být využitá pro větší zkapacitnění parkovacích míst v tomto místě okolo muzea, tak aby nám ti lidé neparkovali ve městě a neotravovali naše lidi. Dopravní komplikace spojené s uzavřením mostu by tak měly skončit se začátkem prázdnin. Rožnov se ale připravuje na další v příštím roce, kdy rekonstrukcí projde celé Tyršovo nábřeží.